Rád bych vám představil náš klub Spartak Beli, který má více jak 100 letou historii. V roce 2021 jsme oslavili 100 let a v tomto roce v září jsme se stali partnerským klubem Slavie Praha. Klubu máme přes 200 aktivních členů. Nejsilnější ročníky jsou zejména v oblasti přípravek. Tréninkové plochy, které využíváme, je náš domovský stadion Travnaté, kde jsme vlastníma silama vybudovali travnatou tréninkovou plochu i pro mládež. Zároveň využíváme i umělky jak u nás, tak i v okolních obcích, protože máme velice silnou základnu. Obrovským přínosem spolupráce vidím zejména v oblasti turnaje partnerských klubů, kde máme možnost se potkávat se všemi spřátelnými kluby Slavie, porovnávat se jak výkony, tak způsob tréninku a přístupu hráčů a i rodičů. A zároveň bych rád zmínil i to, že si Slavie právě vybrala náš klub pro pořádání letního dětského kempu, za to jsme rádi, protože věřím, že budeme mít nabídnout jak kvalitu zázemí, tak zejména i trenérů a uvidíme vlastní trenéry Slavie v akci. V tréninkových jednotkách trenéry ze Slavie, který pomáhají zejména se školičkou. Na začátku letošního roku začali chodit i trenéři, kteří nám pomáhají s přípravkovými kategoriemi, takže je výborná zkušenost předávání informací a znalostí. Další důležitá věc jsou Slavia talenty, kam posíláme naše nejšikovnější kluky a už máme i to štěstí, že ty naše nejlepší hráči chodí do tréninkových jednotek přímo se Slaví. Radost klukům udělalo vyvádění na Slavii, když jsme hráli v Edenu proti Liberci a měli jsme to štěstí, že jsme se dostali díky tomu i do katalogu, respektive do kalendáře NOR 2023, kde je náš klub právě při tomto zápase vyfocený. Spolupráce očekáváme zvýšení kvality v klubu, díky tomu i zvýšení konkurenceschopnosti na území hlavního města Prahy a i v rámci České republiky. Dále pak k nám už nově chodí i hráči ze Slavie, zejména právě z přípravkových kategorií a věříme, že tato spolupráce právě povede k tomu, že využijeme i širší základnu právě díky spolupráci. Na druhou stranu je i výhoda, že nestrácíme kvalitní hráče a máme díky tomu ochranu před odchodem hráčů do jiných týmů a díky tomu můžou hráči tu kvalitu rozvíjet právě ve Slavii, kde chodí na společné tréninky. Propojení je určitě pro nás prestiž. Je to známka toho, že to tady děláme určitě dobře. Určitě výhoda toho je, že máme větší odezvu ze strany rodičů, máme velkou podporu ze strany obce a věříme, že to pomůže dlouhodobě vzdělávat trenéry na to, aby jsme opravdu dělali kvalitní sport tady u nás v Kbylích a společně vzdělávali a vychovávali dobrý sportovce a dobrý děti. Pro mě Slavie je pojem, protože jsem fanoušek Slavie, je to rodinná tradice. Nicméně od toho se odprostím. Důležitá věc je právě to, že Slavie je dneska klíčový nejlepší klub v republice a má vysokou prestiž právě jak u trenérů, tak zejména u hráčů. Děti jsou rádi, když mají možnost hrát právě proti hráčům ze Slavie, kdy potkají zešívané dresy a mají obrovskou radost, když se podaří střelit gola našim kamarádům a zároveň soupeřům ze Slavie.